Hned 20 víc než 100 tisícových odměn nechal za poslední půlrok svým podřízeným vyplatit ministr práce a sociálních věcí Jaromír Drábek. Jeden z jeho náměstků tak k platu dostal navíc přes 600 tisíc korun, další pak 500 000. Podle informací našeho zpravodajství jsou odměny udělované vysokým úředníkům zrovna v resortu sociálních věcí několikanásobné i ve srovnání se zvyklostmi na jiných ministerstvech. Nevídaná štědrost. Zatímco třeba na ministerstvu dopravy si náměstci přilepšili k platu za půl roku v průměru o 75 tisíc korun, tak podřízení Jaromíra Drábka počítají prémie už v 6 místných částkách. Nejvyšší odměna udělena náměstkovi ministerstva práce činí 625 tisíc korun. Nebudu komentovat jednotlivé odměny, jednotlivé částky, to je na mém individuálním posouzení, jak který náměstek a vrchní ředitel plní svoje úkoly. Toto je přehled všech odměn a náměstků Jaromíra Drábka. Ministerstvo sice nechce říct, kdo přesně kterou z částek dostal, jejich vyplacení ale potvrzuje. David Kavka, Vladimír Šiška, Karel Machotka a Petr Šimerka si mezi sebe rozdělili 1,75 milionu. Po 15 letech byla dokončena důchodová reforma, po řadě let různých diskuzí byla dokončena sociální reforma, byla připravena novela zákoníku práce. Čekalo se na rozjezd sociální reformy, která se vyžadovala manažerské vypětí, ale kdy 7 dní v týdnu, často mnoho hodin přes čas. A prázdno v peněžence nemají po prémiích ani všichni ředitelé z ministerstva. Zobrazující se částky jsou ty, které úřad jednotlivým šéfům vyplatil. Jeden z nich dostal k výplatě plus 434 tisíc, jiný 395, další 350 tisíc. Žádná odměna pak nebyla nižší než 100 tisíc korun za půl roku. Toto pak je celkový přehled. Úřad ministra Drábka má pod sebou 20 ředitelů. Polovina z nich měla po výplatě radost z částky mezi 200 až 300 tisíci. V době krize nejsou toto mimořádně vysoké odměny? Jsou to odměny, které odpovídají výkonu, který museli daní zaměstnanci udělat. Prémie přitom dostávají zaměstnanci ministerstva k řádnému platu. Ten třeba v případě jednoho z náměstků dělal zhruba 65 tisíc korun měsíčně. U druhého to bylo 75 tisíc, další si přišel zhruba na 90 tisícovou pravidelnou mzdu a poslední ze čtveřice si vydělal zhruba 100 tisícový měsíční plat. Luboš Rosí, Česká televize.